přijde a přijďte za mnou. Nebuď zase trapná, Trinity. Když ne, ne. Zase, že by to bylo dobrýnko. Nevadí, jak to zavnáme. Pořádku, je tu se mnou. Pracují pro mého manžela, dělají pro něj špinavou práci. Jsou moc dobří a zkušení, že jo, hoši? Můžeš běžet za mým manželem a říct mu, co se tady stalo, nebo tady zůstaneš a ten bordel se tady celý pěkně uklidí. No, já bych tady radši... Tady! Takže telefon říká, že klíčník bude v jedné z těch skříní. Nedám mi klíčníka. Já je celý klíčník. Kurva, ale už na to stejnou, vole. A? Máte ty klíčky? Jo, zaznáte. Jak jsi mi to mohla udělat? Radila jsi mě. Příčina a důsledek. Příčina? To není žádná příčina. Že není. A co ta pětinka, co máš na sobě? Pětinka? Co je to za kravinu? Nemám na sobě žádnou pětinku. Nelíbala tě na pusta, miláčku. To nic nebylo. Jen hra. Byla to jen hra. Tohle tak je. Dobř se. Dobrá, fajn. Uvidíme, kam už to zajde. Vy dva, jděte pro pětinka. Nechci se rádit! Já se o mě postaráš. Postaráš? Ty se u nás postaráš? Tvoji předchůdci měli mnohem větší. Dobrá, co se dokážeš? Zavíte se. Víte, jenom člověk. Na pamatní si, že já jsem tady předtímce, že žiju u tebe. Stává nás to bavit. Thank you.
Linku? Kde jsem? Hele, Nino, nebudeš to vůbec, ty tady jsi na Marsu. Vážně? Já ty hodinu mám komisla. Které je patro. Kam nejezdí žádný výtah a kam nevedou žádné slovy. Je plné dveří, která vedou na mnohá místa, skrytá. Jedni dveře jsou ale zvláštní. Vedou přímo ke zdroji. Budova je chráněna bezpečnostním systémem. Každý alarm spustí bombu. Systém je založen na pravidlech budovy. Celže jeden systém, celže i druhý. Žádná elektřina, žádné alergy. Je tam elektrárně, musí být zničeno. No konec, vole.